Well. Štulíte v okřídlený impové. Anyway, dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u třetího partu na hru Shadow Warrior. Ok, jdeme pokračovat v cestě domů. Kurva, tady je krve. No, pravděpodobně chci jít tam, nebo tam? Fuck, kudy mám jít? Já nevím, nejdřív chci asi turima. Pro případ, že by to bylo něco zajímavého. A tak nic, je tady ovno. Co tady? Oh, nice. Nějaký náboje, nějaký šekly. Jsou vždycky nice. Jo, mám takový pocit, že definitivně jsem měl jít turima. No je, ještě se kouknem. Nope, turima se nemá chodit. Okie dokie, můžu to tady vylutit, jak jen se mi kurva zachce. Ok, tam není žádná cesta. A už jsem vyludil pravděpodobně všechno. Kurva, to mají všichni v Japonsku tady len z ty sety třech katan, what the fuck? O, počkat, tady něco bude. Ne, tak nic. God damn it, já už doufal, že jo. Okay, jak jsem na to s municí? O, oh, revolver jsem neměl nabitej. Jiný. Boom. Tak jo, dále. Chci. Jo, definitivně tam. Ok, díky. Aha, takže turima chci dál, ha? A tady něco? Tadyhle jsem sral. Už dosral. Jo, peníze, díky. Tady zase něco. Životy nepotřebuju. Zatím. Sušenka štěstí. Jo, co to máme teď tentokrát? Oh shit. Ok, jo, tadyhle co si definitivně chcete přeložit. Já teďko to překládat nebudu moc dlouhý. Jo, tady zase peníze, super. Ok, tak pojďte mantří faktří. Jeden anime slash. A druhý anime slash. A třetí anime slash. Jeden power up. A jeden normální. Ojojoj, skurvený impové, co to kurva děláte? Počkat ještě jednou. Moc pěkný. Look at that. Meet piñatas. Oh yeah. Now what? Fucker dodge no můj kot? Jako fakt? Tak počkej, jsem tady jen se pusrčo! Wait, pull my finger. What the hell? Nemyslím, že to má odpalit někam tu prdele. Tak počkat, ještě jednou. No, proto, je lepší pusroda. Šaj. Nemá prvou, jestli budou takové. Ten power up se bude přihazovat z jednoho na druhého. Jo, nice. Tak fajn, kolik? 3,5. Not bad. Oh, životy na tom nejsou úplně nejlíp. Hua! Tak jo, co dál? Taky peníze, not bad. Aha, se staral. Tak jo, veď mě dál. Chci jít sem? Nechci jít sem. No nic. Tak jo, kam teda chci kurva jít?
Tady je červený síl, takže potřebuju... Fuck. Sem? Já nevím. Snad? Co slyším? Ty doma jít nemám? Je to někde tady odsaď? Shit, jak se tam mám dostat? Tak, já to musím nějak oběhnout. Hleda, že? By se tady někdo otevřeli dveře? Ne, asi ne. Aha, tady má. I tady seš, parchante. Jako, teďko se definitivně spawne tu na démonu. No tak pojďte vy, parchanti. Shit. Proč se to vyplo? To čaržování se nějak vyplo. A přece jenom. Už je slyším. Už je combat music. Kam pak jdeš? Tak. Jen střednou to tomu zeskrovat. Ah, shit. Vážně zase jsem skurvený power up. Proč tu ti inkové dostávají ten power up? Já bych tím normálním zombíkem, tak jsem celkem nastavil. Fuck! To je lepší. Oj, fucko. Aha, samozřejmě. Tak už by měl být mrtvý. Tak. Ještě jeden. Oh yeah. Čuky čuk. Někdo doma? Are we close to the cemetery? Fairly, but we're closer to my house. I need to pick something up. We are in a hurry, you moron. You brought us to your house. Yeah. Well, shit. Hey, někdo se snažil o tu stejnou taktiku, kterou jsme udělali my. V minulé epizodě. Jak jsme získali to SMGčko a okamžitě jítli to policejní auto na ty démony. Madří fakří, že každý den jako by byl tvůj poslední, nebo aspoň tady lesen. O, oh, spoiler! Tak jo. Zpátky na katanu, jdeme dál. Dohaj zlo, tu staminu má kurevsky slabou. Parchanti, běži po auto. Tak jo, všiml jsem si, že kdykoliv udělám ten anime slash, tak ten actual slash je o něco nad tím, než kam zrovna míří. Takže si nemyslím, že by bylo tak nějakou úplně na škodu si při tom použití toho se skrčit. Zlo, ale kolik těch šurkenů v kapse má? No, nice, double kill. Ne, okej, fajn, tak si teda dodělám s katanou.
Chtěl jsem revolverem, ale oh well. I hope you are just a vanguard of the upcoming apocalypse. Tak jo, no jestli tady se ta actual síla tý skurvený apokalypsy celý, tak jak to, že kurva vyhrává? Ten se je celkem slabý. Oh, klírek, jo, zase klírek. Zase se hezky uklidí. No, vidíš to, že tady, no, vidíš to. Fuck it. Ne, počkat tady něco. Čili to jsem nechtěl. Já chtěl samozřejmě svůj anime slash. Fuck. A nic. Tak jdeme dál na ty shurikeny. Ne, tak nic. Co zkusit explodovat tamto auto, aby mohlo fungovat? Tak po něm? Oh shit, fakří tam měli barely nebo co? Huh. What? Další? Ta hell? Vždyť jsem vás tady všichni zabil. Co tady zase sakra děláte? Huh? No pojďte parchanti, no pojďte! Oh, fuck you! Not bad. There's a secret entrance somewhere around here. Don't tell me we're lost. Prosím tě, samozřejmě, že my jsme ztracený. Jak bychom taky mohli? Okay. Tak pojďte, kde jste další? Tady seš, jeden. Dobrý, myslel jsem, že se ještě bude plazit. Očividně ne. Ne, dlouho pod tou vodou jsou. A taky proč jsou pod tou vodou? Kurva drát. To musí být nepříjemný. Aha, šipka nám ukazuje, že zase tudy má. Beware of the WANG. Jo, něco mi říkal, že jsme doma. A nebo taky ne. Chlap, já můžu... O, já můžu zase zpátky. Ne, tady se mi líbí víc. What the hell happened here? To prděle. Parchanti si tu tunelovali. Co mají na své straně trpaslíky? Jsou trpaslíci a kopají díru? What's left of it? I am taking my deductible out of these demons' asses. Ty kurvy. Zapálej mi dům a seděj na mých lehátkách? To je hovno! No pojď ty kurvo, no pojď! Mám nějaký, já mám vlastně ještě nějaký do revolveru. Jo, celý dva náboje. No, pojďte. Shit. Aha, tady jsem samozřejmě, že jsem skurvený paura. Tak. Už chřipni. Ha! Sotva se powerupne. Už nemá ruku. Zdol to zase přijde. Jak se mi to líbí. Oh, tak to bylo nice. Skoro jenom, že ho to nezabilo, ale... Oh well.
dělat to, že kde mu bude? Spojezní? Vše hodně. Proč mají sakra tam ti impové ten skurvený zobák nějaký? No, nechám. Alright, do toho nemám nic. Počkat. Ne? Je. My house. It's gone. Every hero needs this kind of thing. Call it a catharsis. It's like a spiritual accident. Can we go now? Let's hope the armory is intact. Sure. Let's hope. Dobrděle. Všechny Wangovo dolary? Ti parchanti. Hleda, že by je tady měl všechny v tom bazénu, ale pochybuju. Ale kurva, musím říct, tady jsem bazén. Moc pěkný, pane Wangu. Moc pěkný. Co pak máme tady? Nemůžu ho rozbalit? Asi ne. Jo, kudy má dovnitř? Já, tudy má. Vážně? Uprostřed jeskyň, teda... Jo, udělal si tady prostě skurvenou jeskyni. Uprostřed lesítka. Lesítka. Lesíka! Bambusovýho lesa. Do prdele! Tak to aspoň, že nějaký zabezpečení to má, už jsem se divil, že by si tady nedal žádný skurvený zabezpečení. Very nice. Do piče. 5,000 hitmen in this country and I have to get the nerd? Where do you keep your porn? This is my porn. Jo, co tu má? First Blood, Rise of the Machines? Ah, Hard Reset. Aha, dále tu máme Empire Strikes Back. In Rodent Hell. OK, to je dobrá náražka. Dying City, Rise of the Machines. Jo, to je zase Hard Reset. Tady máme... Shogun of Love versus Power of Atom. What the fuck? OK. Planet Hulk. Las Aventuras du Géant Zombie? What the... Zombie? Co to kurva? A nějaké čarodějnice z měsíce. To zní docela normálně, oproti tomu poslednímu. Ale nejsem si tak úplně jistý, jestli je dobrý nápad mít takhle... sběratelský předměty, nebo aspoň myslím, že jsou sběratelský, vzhledem k tomu, že, well, Lo Wang sám říkal, že je sběratel. Takhle blízko té vody, jako do hajzlu, ty kapky na to dopadají. A to je jedno. Tady už je víceméně akorát to samý. Aha. Oh, nice. Asi jsem lučišníka. Hej, co tady kurva děláte? Ty dveře byly zavřený, jak jste se sem dostali? I když, no, jsou to tuneláči. Já to říti, už jsem si rozbil sošku. Tak pojďte, myslím. Tak pojďte. Srdce, nice. No, never mind. Soška tu ještě. Nebo, počkat, nebyly oni dvě? Je, byly dvě. A nic, a nic. No to, hajzlu, jak dlouho mu ty louče vydrží.
A určitě jsou celý železný a jde do nich plyn, že jo? Je, tím to určitě bude. Aha, hard reset, Shadow Warrior, kurva, on k tomu mají plakáty. Oh, je nice, very nice. Ho, nejdřív se koukneme. Mhm. Má tu 3 sady 3 mečů. 4 sady 3 mečů. Zatím tohle. Tohle. Zatím. Kurva, co je zatím? Show me. A nic. Normálně. Jako jsou tam skříně, ale pšt. Hello, darling. Never understood humans' obsessions with their little toys. It's coming from a guy who wears a mask 24/7. You're gonna get on me for being materialistic? This is the only thing I was allowed to bring to your world when I was banished. Banished? Why? That's the great part. I don't remember. I've been stuck wandering this place like a ghost for 200 years. And I don't even know why. Isn't that fun? Doesn't seem to have dampened your spirits. What can I say? I live in hope. Hope of what? Revenge, what else? If the legend is true, the Nobitsu Kage can destroy the ones that banished me. It's my ticket back. You and me both. If I don't take that sword to Zilla, I'm toast. You do what you have to do. Believe me, I will. Tak jo, máme další hračku do arzenálu. Anyway, upgradey. Jaký pak tu máme upgradey? Sticky bombs. Aha, pravým je vystřelíme, levým je odpálíme. Tadyhle to, můžeme si načaržovat střely. A samozřejmě zvětšený zásobník. OK. Čas jít sem, I guess. It's time. What are you doing? Did you ever watch Kung Fu? What? Taxi driver. We're in a little hurry, remember? All the best heroes shave their heads. Travis Bickle is a good guy now? Close enough. Listen, Chianji, who says you're the hero here? You did. You said every hero. I know, but any yahoo can shave his head. This is unearned baldness. What can I say? I live in hope. Tak jo, kam dál? Jsem dál. Tak pojďte, parchanti, tak pojďte. Fak to, kam až ho odpalilo to? Fucker to má gatling gun! Ok, jo, minigun. Whatever. Fucker to má tarylenskou gunu. OK, tady do mě někdo střílí zprava, mně se to moc nelíbí. Hej, co tak raděláš? A tak! Shit, ne! Musím zpátky! Taktický ústup! Tak jo, ještě jednou. Tak střílej! To je zlup, kolik tě... Kolik spotřebujou, než cíknou. Sakra, kdo dělal ten rotoček? Číňani? Ještě další. Tak ok. Mnohem lepší. Já jsem mi říkal, že když tam skočím, tak chci. God damn it, low. Co je tady? Oh, nice, další šipky. Tady peníze, ok. A další. Oh,
Ej, co kurwa, auto Jamesa Bonda? Vypadá tak. No, v prvním jsme vlastně přijeli, ale v černém. Tady on se vypadá víc bondovsky. Do hajzlu. Vážně, fakt si tu parkuje kolo. Tak to jo. You have a cave under your house where you keep your battle suit? Glad to see you're keeping your superhero complex in check. Laugh all you want, but who's the guy with his sweet suit of armor ready to go in case of a zombie apocalypse? Turned out it's a demon apocalypse. Still, not a bad time to be a superhero. To teda jo. No, každopádně jdeme, pánové. Tadyhle co teda už bude všechno pro dnešní epizodu, já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Jestli ho také zarechte like, to vždycky rozhodně mě potěší. V příští epizodě se rozvíjíme, jestli si vzali auto nebo kolo, I guess, protože jo. A to tak nějak neskončilo tím, že bychom odjeli, ale tím, že si Lo Wang vzal na sebe svůj Wang oblek. Takže jo, no co se můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.